Ten trend longevity, já myslím, že nastal tak před čtyřmi, pěti lety, kdy velký kluci ze Silicon Valley prostě dali do toho relativně hodně peněz a začali prostě jako financovat různé výzkumy. Musíme si taky říct pravdu, že v té longevity je taky plno nesmyslů. Balastu. A balastu a že to není jednoduchý se zorientovat. Například, když přišli na trh takový populární černý pasty s uhlíkem, jak jsou skvělí a bělý a nevím co všechno, a byl to jednu dobu takový trend a začalo se to prodávat na všech rozích, tak jsme prostě pro Fimedu řekli, že my to prodávat nebudeme, protože k tomu vůbec nejsou žádný studie. Po těch 27 letech, kdy tady je prostě nějaká osvěta, prevence a tak dál, tak bych čekala, že budeme dál. Hmm. A to nejsme. Poláci byli dost dlouho jako dost za námi a to nejenom v té ústní jak řekla celkově, ale posledních 10 let jako udělali obrovský skok a i v tom, teda i v, tý, i v, tom péči o své zdraví. Takže nejenom dálnice, hmm, ale i zuby. Nenom dálnice, i zuby, no, i usnout jako trošku, jak bych to řekla, na výslední, co se nám stalo. My se vždycky my jsme trošku žili z těch, jako jak jsme v devadesátkách vyletěli nahoru, byli jsme takový ten východní tygr. Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u dalšího dílu našeho podcastu Manimaker. Já jsem Ondřej Holcman. Já jsem Luboš Kreč. A naším dnešním hostem je Alexandra Kala, zakladatelka společnosti Profimat. Alexandra, vítejte u nás. Krásný den. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Nás na začátek zajímalo, my natáčíme zhruba v 11 hodin a zajímalo nás, co jste posnídala, ale respektive jestli jste posnídala nějaký vitamíny konkrétní, protože už jste o tom historicky mluvila, tak jestli stále máte pravidelnou nějakou vitaminovou uh, dávku raní nebo nějaký suplementy a podobně, protože je to teďka i velký téma, Nejen ve vašem biznisu, ale obecně v té biznisové sféře. My se tady potkáváme nebo bavíme s radou lidí, kteří vlastně různě experimentují a vy už jste o tom mluvila, že to děláte. Tak jestli stále jedete v nějakých vitamínech nebo v něčem takovém? tak já každé ráno i dneska jsem teda posnídala magnézium, protože podporuje vlastně takovou mozkovou nervovou činnost. K tomu si dávám omega 3 protizánětlivou a potom vlastně mám ráda a používám spermidin dlouhodobě což je vlastně doplněk stravy, který vlastně podporuje autofagy, samočišťovací schopnost buněk a dle studií vlastně velmi podporuje i kognitivní funkce. To znamená, že se zlepšuje krátkodobá paměť, je tam nižší riziko Alzheimerovy nemocnění a tak dále, Takže to dám. Ano, dám si tyhle ty tři pilulky ke snídani a dám si kafe, ale musím se přiznat, že dneska jsem teda jako nedodržela, řekněme, intermittent fasting, protože jsem měla schůzku s kamarádem. A říkala jsem, no tak už dneska to budu jedna, jedna schůzka, druhá budu líta, nestěnu se najíst, takže jsem se dneska jsem trošku prasila. Takže oh, že jste si dala snídaní. ní jako. Jsem si dala, toast jsem, jsem si toast nějakým sírem a kimči a prostě, a byl to bílý toast, takže úplně jako asi to nebylo, řekněme, to, co, bych měla tady říkat, ale jo, říkám, jo, dá, dáme si něco dobrýho, no, takže jo. Jak on, Ondra zmiňoval, my se na to ptáme samozřejmě z toho důvodu, že ono je to jako poměrně velké téma. Dneska v těch minimálně v těch biznisových kruzích a takhle to jako téma nějaké péče o zdraví longevity a podobně jako poměrně... Protože to je jediné, co se nezaplatíte, to si fakt tak, nekoupíte. Tak. Kdybyste to začala jako u sebe řešit tohle? To jako je to něco, čemu jste se věnovala dlouhodobě, zdravý životní styl, anebo to přišlo až řekněme prostě s věkem kdy to člověk no, si to uvědomí, jakože zkrátka není nesmrtelný. Tak v principu už jenom profimet, že jo, tak vlastně no, bys, já jsem se vždycky orientovala na to, na, na zdravé výrobky, respektive začali jsme s ústní hygienou, vybírali jsme prostě ty nejlepší výrobky, které existují na světě pro péči o zuby a vždycky jsem se tak tím pádem jsem se i věnovala zdraví a vlastně i ze zubů vím, že prostě jako jak je to zdraví vlastně velmi křehké, a dokud jsme mladí a zdraví, tak prostě nám to nepřijde, ale potom s postupujícím věkem začnou přicházet různé onemocnění a začneme zjišťovat, že vlastně to není tak úplně jednoduché a někdy může být už pozdě. Takže já už jsem se vlastně tomu začala věnovat třeba, já nevím, okolo 35, že jsem opravdu jako, jsem se hodně věnovala sportu a vlastně i tomu, i věnovala jsem se tomu, co jím, protože jsme to, co jíme, v té době ještě samozřejmě nebyl ten trend longevity a různých doplňků stravy ale určitě zásadní prostě jako co konzumujeme, to znamená non-process food, žádný ty salámy, uzenina, takový ty věci a prostě co nejčerstvější potraviny a tak dále, vynechat uhlohydráty a takový nepotřebujeme cukr, protože naše tělo si ho umí vyrobit a prostě plno věcí. Navíc můj manžel je lékař, takže jako my, já mám tu výbornou výhodu, že můžu s ním i doma plno věcí jako konzultovat, bavit se a naše kamarádi je známí se také samozřejmě hodně z lékařského prostředí od imunologů až po kardiologii a tak dále, takže máme takový ten think tank přirozeně v rodině, takže i to je samozřejmě, když potom to člověk poslouchá a má ten z medicíny, tak si uvědomuje, jak je to zásadní a důležitý. A vlastně, když člověk zjistí, že je nemocný, tak zjistí, že vlastně to je to nejdůležitější v životě. Že jako můžete mít peněz, kolik chcete, Steve Jobs. A co? S tím Rakovina vám. A tak, no, on to trošku podcenil, měl ty alternativní léčby, a pak k no, té klasické medicíně přišel už moc pozdě a dělali mu transplantaci ve Švýcarsku, ale už už to bylo moc pozdě. Ale to jsme odbočili tady k nějakým drbům. <laughs> ale takže, takže ano, takže dlouhodobě, no a samozřejmě, jako ten trend longevity, já myslím, že nastal tak před čtyřmi, pěti lety ty velký kluci ze Silicon Valley prostě dali do toho relativně hodně peněz a začali prostě jako financovat různé výzkumy. A vlastně v Americe jeden z nejuznávanějších vlastně výzkumných institutů je Buck Institute, ne jako Brouk, ale jako Buck, jako b e, a, ten se tomu vlastně dlouhodobě věnuje, ten sleduji a vlastně tam se inspiruji, nebo prostě tam vím, že prostě oni něco zveřejňují, tak to má hlavu a patu. Musíme si taky říct pravdu, že v té longevity je taky plno nesmyslů. Balastu. A balastu a že to není jednoduchý se zorientovat. No to, to, je totiž jako ta vaše, si myslím, velká jako výhoda a i přidá hodnota v rámci toho, že vy v Profimeru se tomu samozřejmě věnujete od začátku různým způsobům, přidávali jste tu komplexní péči vlastně jako o celé tělo, řešíte určitě i nějaký výzkum nebo vývoj a zjišťujete, z čeho, z čeho jsou ty produkty. Tak když jste zmínila, že je teďka řada těch proponentů, různých jako suplementů, které asi reálně jsou možná placebo nebo nefungují, tak jak ten svět dneska vypadá, nebo ten trh? Protože vy asi v Profimedu se snažíte prodávat to, co, to, co hmm. funguje, to, co je nějakým způsobem ověřený, tak jak snadný je dneska vlastně jako skočit někomu no. na lep v fúzovkách a jestli jsou vlastně ty. Přípravky jako třeba i reálně škodlivý, nebo je to spíš A děláte jenom... to si by, že jste asi. třeba jako pokusný králíček sama na sobě, jako že třeba zkoušíte věci, než je zařadíte do do, do katalogu. Jo jo jo, já mám. Opravdu, jo, vyzkoušíme, a ne, ne, ale i naši manažeři mají povinnost to vyzkoušet. A taky občas rozdávám poznámých a říkají, jak e, tak co? Chci <laughs> ale v principu. Za týden. A, když se když se ptáte jak na doplňky stravy, tak tam myslím si, že největší džungle je v tom, je vlastně v té koncentraci těch účinných látek. Kde jaký doplněk stravy, anebo je, odkud pocházejí ty účinný látky, jo. Protože třeba vezmeme si třeba spermidin. Spermidin se získává z klíčků. Na výrobu, řekněme, té látky se potřebuje tu na tu na líčků. No a pak existuje syntetický spermidin, který se na trhu prodává stejnou třetinu než ten přírodní spermidin, no a tam si možná i nejistý, jak jisto nemá i negativní účinky ten syntetický spermidin. A neinformovaný vlastně zákazník ne, vůbec nemá šanci rozeznat vidí jenom cenu. A to je ten problém, že lidé by si měli jako cenit svého zdraví a, a vlastně i ty ceny za to zdraví. Protože často velmi levné výrobky jsou levné proto, protože tam nějaké ale. Buď je tam nízká koncentrace, takže já nevím, třeba nekvalitní omega trojka, velmi nízké koncentrace, takže vám to nefunguje. A jak to máte vědět? Musíte se zeptat lékárníka, anebo musíte mít nějakou autoritu, který důvěřujete. A nebo se prostě sám o to zajímat a prostě jít do hloubky. Zjistit si to, podívat se prostě na portály, kde jsou studie, podívat se hlavně na metastudie. Jedna studie nic neznamená. Musíte mít metastudii. To znamená i x studií, které na sebe navazují a které znám zájem se potvrdí ten účinek. Že my s manželem, když vidíme jako třeba studii a říkáme, no jo, no, musíme si počkat na meta, protože tohle jako je v jeden výkřik a může přijít zase jiný stejná studie, která říká něco jiného. A bylo to vidět v Covidu. V Covidu vzniklo tisíce studií z celého světa a každá říká něco jiného. Protože potřeba toho, to není o sprintu, to je o maratonu. A je potřeba toho dlouhodobého nějakého zkoumání a x, x, x tisíc prostě podkladů a pak k tomu můžete říct, jako brát jako minci. Problém samozřejmě je, že to, co vy říkáte, si málo kdo udělá. Samozřejmě v době dnešní jako rychlé doby a sociálních sítí, kde samozřejmě si poslechnu od někoho, koho sleduju, že mám brát tohle a tohle a tohle hmm. a pak mám doma jako celou krabičku různých suplementů. Je asi těžký ale počítám, že vy vlastně se v Profimeru snažíte být nějakým tím garantem toho, že to, co vy nabízíte, logicky asi prochází nějakým testováním, hlavně ať už se osobním radí... teda, ale nějakým samozřejmě <laughs> je, jako vědecky uvěřeným. Což o to, ale hlavně my se radíme opravdu s těmi lékaři, s těmi odborníky a řekněme, i se tomu věnujeme, že zjezdíme po kongresech a tak dál. A má, a myslím si, že máme dosti vysoké, řekněme, kritické myšlení a co je nejdůležitější pro nás, ten zákazník je opravdu důležitý a nedovolíme si něco prodávat, co by jsme tomu nevěřili sami, nebo jsme, nebyli, jsme, nevěděli, že to je dobrý pro ty lidi. A to byla vždycky naše filozofie, například, když přišli na trh takový populární černý pasty s uhlíkem, jak jsou skvělí a bělý a nevím co všechno. A byl to jednu dobu takový trend, to začalo se to prodávat na všech rozích, tak jsme prostě pro FIMEDu řekli, že my to prodávat nebudeme, protože k tomu vůbec nejsou žádný studie. A proč dávat do, do, do úst nějaký filtr, uhlík. Jo. A proč to vlastně používat? A navíc jsme měli i zpětnou vazbu z našich prodejen, což je pro nás super věc, že na naše vlastně poradkyně každý den posílají report, co lidé chválili, co se jim nelíbilo, na co nadávali. Takže máme i vlastně takový, jako sbíráme data a viděli jsme, že si zákazníci dostěžují, co používali uhlíkový černý pasty, že mají takový zvláštní pocit suchosti v ústech. Jo. To byl právě to, že to tam nějak reagovalo a docházelo i k vysychání sliznice zřejmě, takže jsme i věděli, že tam není úplně co OK. Hmm. Jo, takže to je třeba i i tohle, že my vlastně sbíráme data, což jako málo kdo asi dělá. Je to dosti náročné, máme na to jednu manažerku, která každý den sbírá ty data, čte ty hlášení, vyhodnocuje je, odpovídá tím prodejnám a zároveň předává dál do týmu právě ty pozitivní nebo negativní vazby. Takže i vidíme, když třeba nějaký výrobek začne mít větší problém s kvalitou, že třeba začnou vypadávat vlákna z mezizubního kartáčku, nebo takovéhle věci, nebo a nevím, pasta je víc tekutější než normálně, že potom dáváme i ten report dál do tím výrobcům, no, takže to je takový, jako jsme docela takový ekosystém. Když jste zmiňovala předtím, že je tady jako určitá džungle v účinnosti těch mm -hmm. různých látek a takhle, obecně ale v tom tématu té péče o zdraví a toho řekněme longevity, jakkoliv hmm. se můžeme debatovat o tom, jestli to je správný termín, je, cítíte na trhu, že to jakoby je větší poptávka potom a že to je prostě téma, kde jako zajímá jak klienty, tak i ty distributory, že se toho prostě hmm. na vás valí víc a musíte Máte sice větší výběr, ale zároveň je to složitější v tom vybírat, protože tam je prostě džungle, je tam spousta toho balastu? Já si myslím, že právě, když se dotkl, toho slova longevity, ono se spíš mluví o tom lifespan a healthspan, a tady jde o to, jako nejdáně tak o délku dožití, ale dožití ve zdraví. A myslím si, že ta poptávka je obrovská v tom dožití ve zdraví. Lidi opravdu chtějí investovat, aby byli dlouho zdraví. Hm. A, tě, a, začíná to, ať je to u nebo prostě investují do sportu, že jo, jako, a investují prostě do, do potravy přírodní potraviny, že jo, biopotraviny a tak dále před pěti lety, jak to udělal obrovský boom. Jo, takže to vidíme a myslím si, že to bude, tato, ta, industrie nastartovaná a prostě je to jenom o tom, jako kam se ten kapitál přesune, jestli když nějakou kamži kapitál řekne, ale tady leta prostě, tenhle ta oblast je prostě velmi zajímavá a zač tak začnou vznikat prostě obrovský startupy a, a začnou vznikat víc a víc produktů v tom. Je to jenom, a myslím si, že to přijde jenom, že to teprve začíná. Hmm. Tak vy jste na začátku. Jo, vy jste vlastně zmínila, že v Silicon Valley ti největší hmm. nebo nejznámější, nejbohatší biznismeni do toho vlastně velké investují, což potom ve finále požene celý ten vývoj a výzkum dopředu, protože samozřejmě ti bohatí lidi uh, když jako v uvozovkách nevidí, co jsme penězma, taky dávají na tuhle tu dobrou věc, protože jim to pomůže i jim, ale pomůže to vlastně celý té společnosti, protože ten výzkum má vývoj je samozřejmě extrémně drahý. Přesně tak a myslím si, že je druhý takový, řekněme, centrum tohoto výzkumu je Singapur. A i v Singapur hodně jakoby, i ten governance jako investuje do zdraví svého obyvatelstva, včetně toho, že třeba, nevím, tam dali, řekněme, ben na bílou rýži, aby všichni jedli hnědou rýži a tak dál a cukry tak? a tak dál. Hm, když se podíváte na Netflixu, Blue Zones je takové... Tak ano, Singapur je jedno z těch modrých ano, míst. Ano, ano Kde tady tady je třeba vysvětlit, je... že to jsou ty místa, kde se lidé v nadstandardní míře dožívají stalet, ne? Nebo tak, no, tak, no, to... no, no, přesně tak. Sicílie ještě. No? A ještě mě zajímalo, nebo když se vlastně bavíme o tady těch trendech, tak když padly i mezizubní kartáčky, tak vy jste nad tím tehda profimet začali, mm -hmm. začali stavět, že jste je sem dováželi jako jedni z prvních nebo vůbec mm -hmm. úplně první. Je furt dneska, řekněme, ta dentální hygiena a věci kolem zubů ten jako největší část toho vašeho biznesu, nebo už se to nějak Jo, jo, přijde? stále je, ale rosteme hodně i v péči o matku a dítě, kdy máme chytré pomůcky pro rodiče, mezi zdravotnické prostředky, odsávačky nosu a různé trubičky, když mají děti prostě prdíky a takovéhle věci. Takže takže rosteme hodně v tom baby sortimentu, doplňcí doplňcích stravy, ale ta ústní hygiena, protože každý má zuby a každý se o ně musí starat, tak je v největším vlastně částí z profimedu. A musím říct, že i po těch 27 letech, kdy jsem v tomhle letom biznesu, tak mě musím říct, že mě někdy trošku mrzí, že vlastně jako jsme tady udělali obrovský kus práce a Češi se jako dobře čistí zuby a jsme jako řekněme lídři, co se týče spotřeby mezi zubních kartáčků třeba v Evropě, Samozřejmě první se je Skandinávie, ale dost svým zajíčka tady roz, rozmáhá, že prostě děti nemají zdravý zuby a že mají zubní kazy. A to je proto, že se hodně zvyšuje konzumace cukru. A taky to, že rodiče prostě tak nějak jako si myslí, že když to dítě naučí čistit zuby, tak už se to může čistit zuby samo a to je strašně jako, bych jak to řekla, to je obrovská pověra skoro, protože rodiče tím dětem by měli ty zuby dočišťovat do deseti let a když se nechají, aby to dělali sami, tak ty děti si to nečistí dobře. A vzhledem k tomu, že ještě k tomu potom konzumují hodně cukru, tak to je prostě to je koktejl. No. Takže... A myslíte, že se to zhoršilo tím, že i dřív samozřejmě to rodiče nedělali? No, ne, nemyslím si, že by ty rodiče na to dneska kašlali ve větší míře, než na to kašlali rodiče mm -hmm. předtím. Spíš podle mě ty děti dřív nejedly tolik toho nezdravého. Ne toho tolik to nezdravého, ale chci říct, že potom po těch 27 letech, kdy tady je prostě nějaká osvěta, prevence a tak dál, tak bych čekala, že budeme dál. Hmm a to nejsme. A jak se jinak proměnila ta jako péče Čechů o ten... Protože... dentální hygienistky, já myslím, že jako dneska no, informovaný věci, člověk, to nebylo. Informovaný člověk, který pečuje o své zdraví, tak už chodí k dentální hygienistce, to dřív nebylo a myslím si, že se i ta stomatologie posouvá hodně od ty záchovní, že prostě řešíme prostě kazy, tak spíš ty estetický, že řešíme, aby to vypadalo dobře. No vy totiž mluvíte o něčem, jako je dentální IQ, což, což mě zaujalo, že vlastně, když jsem jste o tom samozřejmě už mluvila dřív, že mě to vlastně zajalo, že to jde, jako dává smysl, ale málo kdo vlastně nad těma zubama tak přemýšlí, jak moc vlastně jako zásadní to může být, nebo celková ta jako ústní, ústní dutina, tak tak ono je to dneska vlastně, už by to mohlo být zdravotní IQ, Jsou lidi, kteří jsou ignoranti, i když jsou velmi inteligentní a nestarají se o své zdraví. A... Takže a poznávaj, pojďme, aj, aj, ještě neznamená, že to... Pojďme využít tady tu přijetost k tomu, jako abyste řekla, jak důležité, nebo co stav ústní dutiny vypovídá o zdraví toho člověka? Protože to je přece vědecky docela dobře jako e, doložený, že když máte špatný stav ústní dutiny, tak máte velmi pravděpodobně jako velmi špatný stav i zbytku toho těla. Ne? Jakože ono to jde většinou ruku v ruce. No tak ono je jako už je prokázáno vědeckými studiemi, že vlastně lidi, lidi z moz, mozku lidí s Alzheimerových onemocněním se vlastně objevily patogeny z dutiny a dost jako silně jako uvažuje o tom, že to má velký vliv jako na rozvoj tohoto onemocnění. No, když si představíte, že máte paradentozu, tak, si to, tak vlastně to, ten rozsah toho, že vlastně máte zanícený dásně, je, by se dal, jakoby řekněme, popsat, jako byste měl mokvavou ránu ve velikosti dlaně. A teď si představte, že s takovouhle ránou prostě žijete x let. Hmm. Samozřejmě, že to je velký, zá, velký velká námaha pro ten imunitní systém a zároveň, protože všechno je propojené krevním řečištěm, tak tyhle ty bakterie, řekněme, putují vlastně celým naším krev oběhem což má velký vliv vlastně na rozvoj kardiovaskulárních onemocnění, tam je jasná vlastně už prokázaná souvislost, ale má to třeba vliv i na diabetes, horší je to vlastně průběh diabetes, anebo to může být různé záněty po těle. Často se stává, že třeba někdo má dlouhodobý problém, že ho pobolívá nějaký zub, je tam prostě nějaký dlouhodobá infekce, problém, pak dojde třeba k vytržení zubu a on říká, že mě přestalo bolet koleno. Jo, takže třeba i u sportu, co se to velmi řeší když jsou nějaké prostě záněty v těle a tak dál, tak se jde prostě na kontrolu toho chrupu, takže ono je to pro všechno propojené. A to je potřeba si fakt uvědomit. A jsou i v té péči o ty zuby nebo um, obecně tu ústní dutinu nějaké nové, jednak trendy a možná nějaké jako nové technologie, protože jednak mezivní kartáček, což teda není nějaká přelebradná technologie, ale jako šikovná pomůcka, pak elektrické kartáčky, které už jsou tady s námi taky dlouho, mm -hmm. jsou vlastně nějaký jako vychytávky tady v tom ohledu, nebo není na jako klasický kartáček a pár a Já musím přímě říct, že jako a samozřejmě v těch elektrických kartáčkách jsme se taky posunuli a jsou tam různé programy a dneska i ty kartáčky jsou, řekněme, mají nějaký IQ, umí vám skenovat, kde si jak čistíte, jaký plochy při čištění zapomínáte a tak dále tak dále, tam jsme se posunuli, že by existovala nějaká superpasta, která všechno vyřídí, to zatím ještě tak daleko nejsme, ale a u, těch, u toho mezi tam jsme se posunuli k těm ústním sprchám, vlastně k proudu vody, které vyčistí prostě mezi prostory. Kombinace s mezi kartáčkem je úplně skvělá věc. Takže jako ano, jako přechází další přístroje. V chemii, ano, objevují se na trochu prostě inovativní produkty, třeba s aktivním kyslíkem, který vlastně velmi dobře manažují, pokud mají lidi problém se zubním plakem, že se mi otvoří opravdu hodně a nepotřeba mají implantáty a tak dál, že přichází inovativní pro produkty, ale jako komplexní řešení ne. To groje je vlastně <laughs> Musíme si to, odpracovat. Zatím si to musím možná, odpracovat. Když někam jdete, tak jak hodně koukáte na to, jaký mají lidi zuby? Jako je to něco, že taková ta profesní deformace, že prostě, jež, no. no. tak... Já mám rodiče zubaře a ty tě byly úplně v vždycky. tak to samozřejmě, že jo, že, že si se, že se okamžitě všimnu, jim, jaký mají zuby, ale jaký mají dech, že se cítím bakterie. Hmm. Protože samozřejmě potom hned vidím, jestli tam probíhá nějaký skrytý zánět nebo ne, takže ano, jako nejenom, nejenom, z... <laughs> nejenom zuby. A na druhé straně třeba já se úplně ne vždycky říkám, z jakého jsem v boru nebo co dělám, protože okamžitě se skl... z ta diskuze stočí k zubům. <laughs> co bys mi doporučila? <laughs> no, a tak dále, říkám. <laughs> Jednou jsem to, že jsme byli na nějaký večeři, jako by byl to nějaký event a posadili nás ke stolu s, s, manželským párem a dlouho jsme se tak jako bavili. Co dělá to? No, my jsme v kosmetice a pak se nějak mě padlo, že oni jsou zubaři a my jsme říkali, no, jsme z profy do Ančka, protože to vůbec neřekli. A já říkám, proč jsem se nechtěla bavit o zubech. <laughs> tak jenom ještě poslední otázka jak napadá, protože jsem se, když jste změnila ty pasty a jestli jsou nějak... mě zajímalo, jestli je nějaká jako obecně jako nejlepší pasta, teď ani nemyslím nutně značku, ale spíš, hmm. protože se často řeší, vlastně jsem to nikdy neskoumal a možná bych měl, ale vždycky se řeší, že některá, kde, která je hnusná, tak často lidi říkají, jo, ta je hnusná, ale zase je zdravá, takže tu proto ji používám. A každý to je vlastně k tomu přistupuje trochu jinak, a v, samozřejmě v tom obchodě je jich nekonečně mnoho. Tak jako lze někam sáhnout tam, že je prostě univerzálně dobrá nebo a... složitější. No, já dokonce našim porad, poradkyním zakazuju, říct, že je něco nejlepší nebo dobrý, Vždycky říkám, každý má prostě zákazník, má svoji zubní pastu a je to za prvý jestli řeší nějaký problémy, nějakou problematiku, nebo od čeho chce docílit, jestli chce mít světlejší zuby, nebo jestli chce mít zdravější zubní sklovinu a tedy a tedy. Takže říkám vždycky, posíte prostě aspoň minimálně tři varianty, ať si zákazník nakonec vybere sám. A jako, jak říkám, no, jako jich jako existuje, řekněme, aby řekla, že existuje, řekněme, jako jakoby rodina třeba 20 produktů, který bych řekla, jsou jako fakt top ale neřeknu, že jedna je nejlepší. A řeknu, a tahle ta prostě pasta, která je japonská a vlastně používá mikronizovaný, nebo řekněme v nanoformuli dokonce, hydroxyapatit, víme, máme vyzkoušeno, že to perfektně prostě opravuje zubní sklovinu. Tady zase máme prostě produkt na bělení zubu, který nejenom ty zuby zesvětluje, ale zároveň i chrání tu zubní sklovinu. A tady máme třeba výrobek, který prostě obsahuje aktivní kyslík a a velmi dobře účinný proti zubnímu plaku a tady máme zase kladivo, když má někdo prostě jako fakt akutní problém, tady je s chlorexidinem produkt, který prostě to vyřeší a tak. Takže je to trochu věda. Takže to tro... ano. <laughs> když jste říkala, že uh, ta péče o chrup je pořád jako ta největší část vašeho biznisu, ale že tam k tomu přibývá teda ta péče o matku a dítě, řekněme, mm -hmm. a ty výživé doplňky, je tam nějaká další oblast, na kterou se jako koukáte, kterou byste rádi k tomu přidali? a Nebo jste vlastně komfortní s tím, jak jste teď rozkročený a e, není potřeba za vás nic přidávat, protože ten biznis obecně prostě roste, takže tam je dostatečně prostoru? Mm -hmm. Já musím říct upřímně, že se dívám třeba na Austrálii, kde mám teda kamarádku, takže mám docela dobrý jakoby i insight. A třeba v Austrálii už jako se, se posunuli daleko, jsou velmi moderní v tom, že lidi si dělají jakoby samovyšetření, jdou do lékárny a koupí si tam test třeba na, na vitamin D, jako a, a velmi lehce se zjistí, nebo ne na vitamin D, ale prostě na jaký, jestli mají dostatek příjmu vitaminu D. A takovýhle testy prostě existují, nebo prostě test na riziko diabetes a takovýhle. Takový to by samo vyšetřování, ale prostě opravdu na té vědecké úrovni. A tyhle ty produkty existují, už je docela hodně okolo startupu a myslím si, že to je taková ta budoucnost, že lidi si prostě budou sami jako prostě zjišťovat, v jakém stavu jsou a co, tak, a co mají A toho potom budou vyhledávat. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Odborníky, jo? Takže to, ale to, myslím, že nejsme že tak daleko. Ono to taky stojí nějaký peníze, musí být o to zájem, jako prostě ne každý půjde a nekoupí si test za 200 korun třeba nebo za 500. Jestli má dostatek vitamínu D, ale myslím si, že tím tím směrem toho samovyšetřování, toho distanční medicíny, jdeme a tam se rozhodně dívám a sleduji ten trh a říkám si, že v nějakém okamžiku i tady ten trh nebo řekněme, ty konzumenti k tomu dospějí. No. A nikdo to v Česku nedělá zatím tohle, jako v nějaký mm -mm. větší míře. Tak. Ne, ne, ne. Dneska jdete k doktorovi, Musím tam mít, vezme no. krev a jde to do laboratoře, ale otázka, co vám tam zaškrtá, jaký... jaký... se někam, kde mě Já, potom přesně rozbor krve. Tak, a... tak. Takže tak. tímhle letím. nebo si, si uděláte test ze slina, pošlete to do laboratoře a uděláte si za do doma. Koupíte si to. V covidu jsme no. zjistili, že to umíme. Jo jo, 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 ale otázka je, jestli chceme vidět tu pravdu. <laughs> to motivaci. Jo? Musíme mít no. tu motivaci tady, aby ty lidi opravdu chtěli takovýhle věci používat a sami se vlastně skenovat. Mě zaujalo, když jste říkala, že patříme mezi lídry v těch mezidobních kartácích. ten va a váš biznis je zároveň rozkročen uh, na Slovensko, do Maďarska, do Polska, mm -hmm. kde, kde aktivně působíte. Uh, jsou tyhle ty země nebo řekněme ten region střední Evropy uh, je podobné, nebo třeba vidíte v Polsku úplně nějaký jiný trendy, nebo možná i samozřejmě vidíte i jako do celé Evropy, nebo potažeme do celého světa, když, když to zkoušíte, tak jsou někde jako nějaký třeba úplně jiný trendy tady v tom, v té péči, ať už o zuby, nebo obecně o to zdraví? Tak když se bavíme v trendech o zdraví, tak si myslím, že Skandinávie je hodně před námi tam opravdu se ty péči o zdraví a vlastně i tomu výzkumu zdraví a všeho velmi věnují a myslím si, že i Karolina Institut je jedna z takových neuznávanějších prostě jakoby uh, v nemocnic prostě, ale zároveň výzkumného pracoviště v Evropě. Uh, myslím si, že a samozřejmě ten trend je v USA, Co si budeme povídat, jako ten, to ta je takový ten melting pot, kde vznikají ty nejzajímavější, nejnovější věci. Ale zároveň tam máte lidi, kteří jsou úplně chudí a starý se o zdraví, že jo. Tam je to zároveň takový jako velmi. A Singapur je takový, ano, Singapur je velmi progresivní, no, co jsem říkal. No, nicméně, ale jak vlastně Ondra zmiňoval, když byste srovnala ty trhy, na kterých působíte, mm -hmm. liší se nějak ten přístup? Uh... Těch klientů, tak, obyvatel, řekněme, k tomu zdraví, nebo to nejste schopni dohlídnout z vašeho pohledu? Když jsme začínali před deseti lety v Polsku, tak tady už jsme byli jako velmi pokročilí a lidi tady běžně znali mezizubní kartáček, tak tam to třeba nikdo neznal. Tam ani jako vyšších manažerských pozicích nikdo nevěděl, co mezi mezizubní kartáček nebo velmi málo lidí. Mhm ale Poláci nás už velmi dobhňánějí, jako tam se to za během těch deseti let jako dost posunulo a dneska se tam jako ta spotřeba velmi významně zvyšuje a je tam, je tam mnoho dentálních hygienistek, jako nastupuje tam prostě ten trend mílovými kroky. Poláci byli dost dlouho jako dost za námi a to nejenom v té ústní hygieně, bych řekla celkově, ale posledních deset let jako udělali obrovský skok a i v tom, teda, i, v tý, i v tom péči o své zdraví. Takže nejenom dálnice, mm, ale i zuby. Nejenom dálnice, i zuby, no, i zuby. Prostě <tějí> bohatnou, daří se jim bohatnou, takže mají už prostě i ty, řekněme, ty fondy na to, aby investovali do svého zdraví. Čínají se toho víc vážit. Ta industrie se tam rozbíhá, no. No, vy jste zmínila, že jste tam vstoupili před deseti lety. No, možná je to bude trošku víc, ale jo. No. Ten váš biznis, pokud se neplatuje obratově nějak přes 400 milionů. Přes profimet, 500, no. Přes 500 už dokonce. Tvoří ho furt velká část Česko, nebo už je to. No, to Polsko začíná být dost významný, jako v našem v našem podílu, jakože, jakože hlavně jako i tím růstem, že tam prostě nerosteme v deseti procentech, ale v desítkách procent. No, skáče to tam, no, rozvíjí se. A čím to je, jel si... Ono těch faktur je samozřejmě víc, ale to, že ty Slováci takhle skáčou a... Je poláci, je to, pardon, poláci, poláci. Poláci taky nám rostou, i když jako je to překvapivý pro nás. <laughs> Tomu, co se tam děje a jak, jak, to, jak ta země prostě úplně nefunguje. Ale v čem je to překvapivý, že to Polsko tak roste? Protože nám, já si myslím, že tam byly dva, dva faktury. Když jsme byli ve Varšavě, tak jsme docela bojovali. Protože jsme měli problém prostě najít jako každá firma prostě funguje jenom když má dobrý lidi. To si budeme povídat. Jako, můžete mít dobrý nápad, ale bez těch lidí to neprorazíte. V Varšavě jsme měli prostě problém jako najít dobrý management a vůbec co tam jakoby rozjet. No a pak jsme přešli do stolu, řekli jsme čau Varšavo a přestěhovali <laughs> jsme firmu do Katovic, protože je to blízko Ostravy, jdete tam autem za 4 hodiny a, a prostě jsme si říkali, tak jako pojďme to tady zkusit v Katovicích. No a tam se to úplně otočilo. Katovicích jsou Poláci, kteří prostě chtějí pracovat pro české firmy. A jsou to takový, jako, jak jsou blízko i ty ostravy, tak nám jsou nějak prostě mentálně blíž, bych nějak řekla. A plus, protože to není Varšava, tak jsou hladovější. Řekla bych, že bych to třeba porovnala jako začínat biznis v Brně nebo v Praze. A chtějí prostě ukázat tomu Polsku, jo, že oni jsou dobří, takže tam máme mladý, skvělý tým a začalo nám to tam jako skvěle fungovat, no, takže geograficky třeba to i má nějaký vliv, kde jste. A třeba o Vroclavi jste nepřemýšleli, rovnou jste Potom šli že dálnice. Ale dívali jsme se i na HDP, ono jako druhý nejvyšší HDP po, po, Varšavě a taky tam prostě jako první Ferrari Club byl v Katovicích. <laughs> Což, jsou takový to malý faktory. a je tam samozřejmě je tam plno, je tam plno v průmyslu okolí, takže jsme si říkali, jo, že ta, tam, tam asi něco musí být. A když se bavíme o tom vašem biznesu, tak uh, vy jste dneska pořád primárně distributor, nebo jak vlastně vypadá jako batě vašich produktů? Vy máte nějaké vlastní, samozřejmě že distribuujete, začínali jste s těma mezivými kartáčkama, jejich řada, řada víc, tak jak vlastně je složená nějak jako to portfolio těch produktů dneska? No tak my, na, na, myslím, že je asi zásadní pro nás, že my většinu těch značek máme exkluzivně. Že nejdeme vlastně do nový distribuce, pokud jako nemáme určitou garanci exkluzivity, protože vlastně my budujeme ten brand, my nejsme box mover, ale my jsme brand builder. Mm -hmm. A brand builder ve čtyřech zemích, což je docela jako velký zásah. Takže máme i tu vyjednávací pozici, aby jsme řekli, ale tak buď nám dáte exkluzivitu, i když Evropský unie, jako řekněme, aby ne neexistuje, ale ona existuje. <laughs> A my budeme prostě váš jako exkluzivní partner, takže to je důležitý jako jedna věc. Druhá samozřejmě, že se snažíme opravdu vybrat jakoby mm, značky, které jsou rodinný. Protože samozřejmě, když, když komunikujete s nějakým bordem na úrovni korporátu, tak se skoro ničeho nedomůžete a ani nevysvětlíte, jaký by měli udělat inovace nebo co, co by nám pomohlo, ale když se bavíte prostě, s, řekněme, rodinnou firmou, která je profesionálně řízená, tak je to úplně něco jiného. Takže to je úplně jiná komunikace, jiný způsob jako i spolupráce a vlastně i společného třeba nějakého vyvíjení nebo zlepšování toho produktu, že naslouchají. Takže to jsou takovýhle dva faktory, který vlastně my popřednostňujeme, jak to složení je z celého světa. My máme produkty z Japonska, já velmi ráda obchoduji z Japonsky, protože tam je to tak na podání roky a je to velmi korektní mm. přístup, maximálně korektní a férový. Má, mám ráda Skandinávii, protože jsou inovativní a, a samozřejmě USA, no. Ale máme značky z Francie a tak, takže... A švýcarsko jste taky? Švýcarsko taky, jste samozřejmě. Jste začínali s Kuraproxem úplně my jsme začínali s Kuraproxem a Stepe. Těma těma dvěma značkami. S Kuraproxem víceméně už dneska, tak tady je to, řekněme, Kuraprox je pro nás značka, která, kterou ještě prodáváme, ale myslíme si, že, řekněme, inovativně už by mohla být někde jinde ty kartáčky se za těch x let prostě nezměnily. A já si myslím, že prostě by měly mít menší hlavici, aby člověk dosáhl prostě lépe zadních prostor, stolíček stoliček a tak dál. Ten trend v té stomatologii takový je, nebo v těch prv. A myslím si, že i ty super měkké štětiny dneska prostě nebo vlákna tak trošku jsou takový danajský dar, protože ano, oni jsou velmi měkká a tím pádem nepoškodí sklovinu, ale tím, že jsou tak měkká, tak musíte ho moc dále čistit, což si lidi neuvědomují a nestačí ty dvě, tři minuty, ale mě by třeba až 10 minut, pokud mají ty Ultrasoft, což hodně lidí nedělá, a pak mají plák na těch 10 minut s Qraproxem. Mm, mm, tím Ultrasoft, protože to Ultra moc so, měkký. to je 52,40. No, 60 mm. <laughs> a, a to tek, je rodinná firma, Kuraprox. To je ještě rodinná firma, ano, je. to a, jsou legendy, že jo? Jako, to jsou legendy, to, no, jsou to legendy, ale prostě ne, neinovují. Už pro 30 let prodávají stejný kartáček. Padají furt stejně, no. no. A my jsme se už posunul někam dál a už víme prostě, že že je prostě potřeba spíš soft kartáček a je potřeba prostě, aby měl menší hlavici, abyste se dostali do všech míst a tak dále, a nebo jsou taky vlákna, které jsou potažené různými materiály, aby se, zvýšil, či, aby, se čistí, aby se zvýšil čistící účinek a tak. Takže jako jsou modernější. A kdy vy jste došli k tomu, že si začnete některé věci vyrábět sami, nebo respektive, že si necháte vyrábět mm -hmm. některé výrobky sami? Právě z důvodu toho, že jste třeba viděli u těch značek, které distribuujete, že, že tam je ne, dostatečně něco tam chybí. Přesně tak. No, že jsme, že jsme viděli, že něco na trhu chybí. Našli níž. Takže jsme, jsme si vlastně nadizajnovali ty produkty nebo ty zubní pasty sami a vlastně společně s tím, s tou Každá továrna na zubní pasty má jako svoji laboratoř. Hmm. A když víte, co chcete, tak to tam prostě dokážete s nima prostě no, nadizajnovat. Hmm. A nebo se prostě můžete se domluvit s nezávislou chemickou laboratoří, prostě pobavit se o těch parametrech, zaplatit ten výzkum a vlastně nachat se namíchat svoji vlastní jako recepturu. Hmm. A když jste zmínila všechny ty země, s kterými obchodujete, nebo ty firmy z těch zemí, Jakou roli vlastně tady v tom světě hraje česká věda a výzkum? Řekněme, má vlastně nějakou relevanci nebo v tomhle oboru nás to má. Prová... Pro... Jako v Oral tady myslím si, že vlastně nemáme vůbec žádnou, jako řekněme, expertizu. Já myslím, že česká věda, my máme hodně dobrých, jako řekněme, vědeckých pracovišť. Já si myslím, že jsme hlavně velmi dobrý, jako řekněme, v tom deep tech a v těch technologiích, že tady prostě jsme třeba hodně špičkový v laserech, jsme, řekněme, skoro světová jednička v elektronových mikroskopech, že jo, Brno. Jsme, jako bych řekla, že v, v umělé inteligenci, cyber security a tak dále. My jsme jako v mnoha oborech jsme velmi dobrý a i v té organické chemii, ale zrovna v téhle tý specifické branži, jako je prostě výroba zubních pás, to ne, to určitě ne. Ale a kde to, a tam ten výzkum v tomhle oboru, je to Švýcarsko? Nebo je to, jak jste zmiňovala, Skandinávie, Amerika? No, Amerika, Skandinávie. Jo? Mm -hmm. Protože věda a výzkum, to je vaše velké téma, byste výraznou proponentkou druhé ekonomické transformace. Ambasadorkou. Ambasadorkou, pardon. Kde máte starost právě vědu a výzkum? A to je zase zajímavé v tom vašem přesahu, že je to součást toho vašeho biznesu. Tak jak si to vlastně jako stojí, e, ta česká, česká věda a jak vy vlastně i využíváte případně jako v Profimedu, jestli i, i vydáváte jako příležitost těm e, nadějným českým věcům, nebo vlastně e, tam za toho, toho tolik, u vás není, jak to, jak to vypadá? Já bych možná rychle uvedla jenom druhou ekonomickou transformaci, jestli to je všem posluchačům jasný, tak to je vlastně spolek, řekněme, podnikatelů a manažerů, kteří se prostě vlastně vyzvali vlastně vlád, vládu a úřady, aby provedli určité změny, aby jsme se v Česká republika někam posunuli, aby jsme tady začali vyrábět více produktů s větší přidanou hodnotou. A v rámci toho se vlastně vytyčilo, řekněme, několik pilířů, jedna z nich je chytrá imigrace, aby sem přišlo prostě víc mozku do České republiky, studentů studovat, anebo třeba Green Deal, anebo třeba regiony, a, nebo kapitálové fondy a jeden vlastně z pilířů se jdete, identifikoval, že je vlastně věda a výzkum, protože to je to, co nás tam nějak v Českou republiku někam posune a, která, a, to je to, co nám vlastně pomůže vyrábět prostě produkty s vyšší předenou hodnotou. Bez inovací a bez vědy a výzkumu to nejde. No a v rámci vědy a výzkumu jsme se vlastně jako zaměřili nejdřív na analýzu, velmi důkladnou vlastně při čtvrtě roku probíhající, kde jsme vlastně jako zjišťovali, co vlastně jako, jaké jsou problémy vědy a výzkumu a co je třeba udělat proto, a aby se to někam posunulo dál, aby se opravdu tady vznikalo mnohem více inovativních produktů. A je důležité říct, že v rámci jako našeho vlastně uskupení Není to o tom, že to je jenom skupení podnikatelů, ale my máme vlastně docela robustní jakoby jádro, který je postavený ze, z McKenzie analytiků a vlastně i z jednoho, člo, jedno jedno, governance speciality, který vlastně nám pomáhá s vyjednávání vlastně ze státním institucí a s vládou. A takže máme data a to je základ. Máme data, máme datové analýzy a na základě toho prostě můžeme říkat, tohle bude fungovat, tohle doporučujeme, protože víme, protože to je spočítaný proto se s náma ty ministerstva baví, proto se s náma baví i ty politici. A to nás my odlišeme odlišujeme od nějakých jiných, řekněme, spolků, kde prostě hovoří, ale data jsou data. Co vám z a... nich vychází? <laughs> to je samozřejmě asi dlouhá debata, ale... To je dlouhá debata, ale... Tak no, u té vědy a to, No, u té vědy a výzkumu jsme zjistili, že vlastně jsou vlastně tři základní okruhy, které je potřeba podpořit. A to za prvý je, aby se na těch vysokých školách, u když ty stu věci studují ty mladí studenti, tak by se měl vlastně vyučovat, jako jak vlastně funguje transfer, jak vlastně funguje biznis, aby oni už když studují, tak aby už přemýšleli o tom, jak vlastně to svoje studium uplatní do toho, řekněme, aplikovaného výzkumu, jak to vlastně můžou monetizovat. To tady absolutně chybí. Ty věci nemají tohleto know-how i dneska, který pracují na těch institucích. To je zásadní věc. Druhá věc je samozřejmě je vlastně, je vlastně jednoduchá, je absolutní nepredikovatelnost daňových odpočtů. Tady, když firmy se bojí i do, toho, do ty vědy a výzkumu investovat, protože se neví, jestli jim to daňový úřad uzná. To je věc, kterou teda jako velmi zásadně a urgentně řešíme, protože tady je prostě plno modelů, které se dají ukázat z jiných zemích, jak to funguje. A naopak stát by měl dávat incentivy pro firmy, které vlastně společně s institucemi něco vyvíjejí. v tom se ale nic zatím. Už se děje. Už se jo. děje a už probíhá, už probíhá mezi generálním ředitelství financí a Tačerem, což je taková agentura. Na, víte, znáte Tačer. Tak uh, už probíhá testování. Takže a my, my, to vlastně připomínkujeme. Takže, takže něco se děje a je to právě tím, že my jak něme, nasvěcujeme ty problémy, amplifikujeme je, ale zároveň tu máme ty data a říkáme, takhle by to mělo fungovat, takhle to funguje v jiných zemích, takhle jsme to spočítali. No takže řekněme, podpora těch firm, měla by tam fungovat i nějaká ta incentivita prostě ze státu, že když třeba nějaká firma investuje do výzkumu, tak by ta i se výzkumná měla dostat třeba nějakou další, jakoby řekněme, grant na no to. Potom další věc, která je jako docela zásadní je vlastně i nějaký u dneška, u výzkumu, dneska se získávají granty na výzkum, ale nikdo tak. moc neřeší jako výsledky toho výzkumu a KPI z toho výzkumu, takže tam by se mělo jako hodně do toho jako by změnit. A to byl třeba zákon, který připravovala paní ministrině Langšádlová, zákon o vědě a výzkumu, reforma transferu, který vlastně po odvolání tak trošku jako zapadl, Měl třeba každý zákon má určitě nějaký své pro a proti, ale bylo to docela velká práce, kterou udělal vlastně tým deseti lidí kabinetu vlastně ministerstva pro vědu a výzkum a tam se vlastně, řekněme to teďka tak nějak trošku nám usíná. A to byla velmi důležitá věc, která by se měla tady jakoby prosadit, aby i v tom letom jsme se někam posunuli hodně věcí, tam právě už připravovali ten mindset, tu změnu v tom vědu v té vědě a výzkumu. Takže to je třeba další, další pilíř, který prostě je potřeba prosazovat. A pak samozřejmě je tady třeba tam, tady chybí jedna věc, když nějaký vědec odejde do startupu a ten se nepovede, tak na zpátek má velmi stíženou cestu. Jo. Kam půjde? Vrátí se naspátek na spátek na to pracoviště, oni ho tam nechtějí. Mm. Takže tam i taková, řekněme, ten strach, jako odejít z těch věců do toho startupu pak nám tady chybí chairs, my bychom tady potřebovali jako mít prostě možnost, když máme skvělého doktoranda někde třeba v UK, absolventa Harvardu, nebo a chce přejít přijít do Česka, tady pracovat a vést vědecky, výzkumný tým, tak tady by měly být na ně existovat finance, třeba společně i s tím biznesem, že by se ta instituce dohromady spojily a takovýhle člověka zaplatili, aby tady prostě fungoval vedle ty vědecké výzkumy. To tady není. Takže tady nebo je, to potřeba, velmi složitý, no. A nebo je to velmi složitý, nebo je to velmi složitý, takže prostě jsou malý věci dílčí, které jdou prostě udělat, aby jsme se skokově posunuli. Já si vždycky jenom obecně říkám, jestli největší, ve finále největší problém české vědy nebo toho akademického přístupu je, a to vlastně začíná u vlády, u financování toho, že my prostě děláme všechno, že my se snažíme jako dělat všechno. Podpora průměrnosti, chybí tady podpora ty jako excelence. Švýcaři, uh, Izraelci, ty v, v čem jako to, to jádro jejich úspěchu je v tom, že oni si řekli, my budeme dobrý v určitých segmentech a na ty se jako prostě zaměříme. My tady, máme, my tady máme prostě uh, astronomy, my tady máme uh, biochemiky, my tady máme lékaře, my tady máme konstruktéry, architekty. Jasně každá země má univerzity, které se na tohle zaměřují, ale i ten akademický výzkum, základní, jde ve všech možných směrech. A ten stát to prostě si pe peněz má. Jako. Přesně tak. Přesně tak, jako, ale to už začíná od té národní strategie. No. Ale. Není všechno tak špatné, jak jak to vypadá, buďme se bavit optimisticky, existují tady vynikající prostě už jako příklady ty, jak se toho, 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 co se povedlo a jsou to třeba, já nevím, třeba Český inovativní centrum, kde vlastně jsou projekty, jako je třeba CARDAM, nebo řekněme CARDAM a to je vlastně jakoby spolupráce Fyzikální ústavu Akademie věd společně s CZ, kdy vlastně spolu udělají takový joint venture výzkum Podobně je to vlastně z Highlights, kde zase opravdu je to Joint Venture Výzkum Akademie věc vlastně s tím biznesem, výzkumu vlastně, ve výzkumu laserů a tak dále. Je, máme tady jeho, jeho Moravský inovační centrum a tak dále. Probíhají tady, jsou tady prostě jako už takový ty body, ty excellence, kde se vlastně spojuje vlastně, řekněme, ty, to podnikání, podnikatelská sféra s, tím, s tou výzkumnou a, a, jsou tady velmi zajímavé prostě už věci. Já myslím, že, myslím, že jic je typický příklad Václav Muchna, že jo, ten s se, z jejich co, pomocí co, vlastně co. vystartoval. Co, nebo Cejtek tam, že jo, no, potom, tak, jako, že tak, to tak, jsou... takže, takže a to je potřeba ukazovat a vlastně, když se vrátím zpět té analýze, co je potřeba ve vědě a výzkumu, tak jsme zjistili, že vlastně ta obecná informovanost vlastně českého biznesu o tom, jaký jsou možnosti spolupráce s tím vědě je velmi nízká. Je potřeba jako edukovat a ukazovat, jak dělat výzkum. A vlastně, jak se vlastně navázat na ty instituce a co, co s nimi dělat. Vůbec, co Jak jim dávat zakázky vlastně. Jak dávat zakázky, no. Pak mě ještě zajímalo, jak moc vám v těch datech a obecně z té vaší zkušenosti skáče ten takzvaný brain drain, ten odliv mozku. Je to vlastně jako velký uh, problém potenciálně i česká. protože my tady řešíme, nebo my teďka ty mozky taku trošku jako nasáváme, že jo? Slovenská, slovenská Takže máme jako je pozitivní, ale samozřejmě ano, jako ty mladí talentovaní lidé prostě dneska dostávají stipendia, odchází do zahraničí, anebo rovnou už studují, že jo, univerzity v zahraničí a mnozí tam zůstávají. A vlastně tohle, tohle je potřeba řešit a ty lidi motivovat, aby se vraceli na zpátek tím, že jim ukážeme, že vlastně o nich víme, že, že, prostě máme zájem o to, aby se sem vrátili, aby o nich vůbec i ten český biznis věděl, že kolik těch lidí vlastně venku je, protože každá škola má prostě tu svoji, řekněme, nějaký, řekněme, tu svoji evidenci těch, těch studentů, ale není nic propojujícího, aby se vědělo, Kolik jich vlastně zahraničích je, třeba Jan Lukačevič mi teďka říkal, že byl přednášet na ETH ve Švýcarsku ve spolupráci vlastně s Českou ambasádou v Bernu a byl tam přednášet o kosmickým výzkumu a tak dál na to. A vlastně v auleti v ETH bylo vlastně 160 mladých jako doktorandů z celého Švýcarska, ty tam přijeli to vlastně poslechnout a on se jich zeptal, kolik z vás by se chtělo vrátit do Česka jako rozehřívací otázku. Takže to byly všechno Češi. To tak bylo všechno, všechno Češi. češi. Jo, jo, jo. To bylo tohle s Českou ambasádou ve spolupráci. To bylo, bylo pro Čechy, co se tady v Čechách děje a tak dál. A z těch 160 lidí se prostě 150 roků zvedlo, že o tom uvažují, že by se jednou do Česka vrátili, ale že v principu neví jak. No Protože Jan Lukačevič, nebo třeba Tomáš Mikolov, že jsou nejznámější řekněme jako věci zjednoduše, nebo zjednodušeně, jako ti, Opule. co jsou vidět trochu v médiích, mm -hmm. Tomáš Mikulov samozřejmě jeho, fantastická kariéra v tom americkém Big techu a vrátil se taky do Česka, ale vlastně není už teďka za tolik vidět a to nemyslím ani tak vůči němu, ale vlastně ty jeho schopnosti by se daly určitě využívat mnohem víc i v těch firmách, tak uh, vlastně to vidíme, no, že nemáme tady moc těch jako i medializovaných příběhů, kde by se to vlastně dalo... No, dalo on, třeba. on hlavně jako v... On vlastně, Tomáš Mikulov naráží na to, že má tady prostě boje s tou velkou administrací při získávání různých grantů a tak dál. A tak v E100, tak řekněme, tak trošku i um, má takovou lehkou deziluzi, protože vlastně narazil na to, jakýho toho úředního šimla. A myslím si, že v současné době on tady pracuje i na svým vlastním startupu. Takže jako jo, je tady... Funguje. Myslím, že vlastně velký problém hmm. je, že pro, řadu z těch vědců, oni se dokážou dostat i v tom akademickém prostředí nakonec k relativně, relativně jako konkurenceschopným platům. Mm -hmm. a relativně slušnému vědeckému vybavení. Vy Mám, máme výborný se. Máme Já jsem hodně se o tom dobrý s Martinem no. který pomáhal že ho s objevem CRISPR-Cas9. A ten právě z ETH měl nabídku na cejtek, velmi vážně o tom přemýšlel, pak z nějakých rodinných důvodů se nevrátil, ale to, co je často zabíjí, je prostě ta byrokracie, protože ty peníze jsou vykoupený e, grantama, projektama a oni nemají peníze na to, ale aby mohli zaplatit někoho, kdo to za ně bude řešit. No. Takže ta tak. byrokracie požírá náš stát e, ne, nejenom při komunikaci občanů se státem, ale třeba i na té akademické úrovni. No. A ještě mě tady v tom ohledu zaujalo, jsem si tady vypsal jednu vaší citaci, kterou jsem někde říkal, že věci nejsou obchodníci, ale někteří se jimi dokážou stát a to s úspěchem a je třeba je v tom podporovat. Je to vlastně i proto, že to, že nejsme obchodníci, se řeší i v té technologické scéně, že máme fantastický vývojáře, který se nedokážou prodat. Je to i podobná situace v té vědě? No, oni by ty věci vlastně měly mít, řekněme, v, řekněme, jako partiáka transferový centrum, kde se desetí lidé, kteří vlastně by je měli províct tím vlastně veškerým tím spin-offem nebo startupem a vlastně pomocím vlastně s tím schráněním toho intellectual property a se vším a vlastně i pomocím vlastně, oni totiž na něco přijdou, ale vlastně ještě neví, jak se to vůbec bude jako, t, jako ekonomicky úspěšný. Jestli to bude někoho zajímat. Takže oni potřebují někoho, kdo je tím provede. Třeba tím je technologický scout by se to dalo nazvat třeba který vlastně jako propojuje ten, tu ekonomickou sféru s tou vědeckou sférou a, a vlastně udělá třeba s nimi ty první testy, jako jestli to vůbec má nějaký význam, anebo jestli tom zkoumání je potřeba pokračovat dál, nebo trošku třeba jiným směrem. A to je taky třeba problém těch grantů, že jsou vypsány na nějaký určitý prostě výzkum a když se během toho výzkumu zjistí, že je potřeba uhnout doprava doleva, tak to nejde, že ten grant je vypsaný na tohle. To. Jo, ta je prostě, ta je, ta je, prostě ta je nějak, řekněme, ale ty věci, ano, své spolupráci prostě, řekněme, s transferáři, se můžou stát velmi dobře jakoby úspěšnými de facto na konci těmi obchodníky. No je to ale těžký boj pro ně. Je to naučit. To na dlouho. Od toho tady jsou ty, měly být ty instituce, ty transferové centra, anebo, anebo, prostě, řekněme, technologičtí skautové a, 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 proto a je to A musí být tí příklady. A musí být příklady, přesně ty, tak. Ty to ve finále zprostředkují úplně můž... z nás. Ostatně pokud se nepletu, tak vy, ve vašem nadačním fondu žárovky ty mladí, nebo mladé osobnosti obecně a i ty úspěšné příklady ukazujete. Co vlastně vidíte na tom, řekněme jako trhu, ale nebo jako vlastně v té české scéně, že se to zlepšuje, nebo jestli vlastně mají ty mladí lidé jako větší zájem třeba jako prorazit, nebo že vyráží rovnou do světa. No, já jsem, já začnu trošku ze široka. Já, vlastně, já jsem se relativně docela angažovala, když byla vlastně politická, když byla kam, prezidentská kampaň Danoše Narodový a vlastně jsem díky tomu viděla, jak dokázala zaktivovat tisíce mladých lidí, kteří prostě najednou se zapojili do toho veřejného dělení, vlastně podporovali, podpor, aby všířili to v obvědomí ve svém okolí a tak dál. A vlastně jsem viděla tu obrovskou sílu těch mladých lidí, kteří chtějí, aby se tady něco změnilo to nebylo, a ty prezidentské volby nebyly o tom, že se tady rozhodli my, jako řekněme naše generace, ale tam se to pustili poprvé mladí lidi a byla i obrovská volební účast. Takže potřeba je v tom podporovat mladí lidi a ukazovat jim ten optimismus a vlastně i to dobré, co tady v Čechách je a ty excelentní nebo výborné příklady. Takže ty to je vlastně taková mise nadačního fondu Žárovek, vlastně jakoby řekněme udělal platformu pro mladé nadané na lidi s, s impactem a ty lidi prostě ukazovat, popularizovat, dát jim prostě to slovo, což děláme v rámci těch talk show, žárovek a vlastně teďka se připravuje i s jedním velkým médiem pravidelný týdenní pořad o žárovkách, kde budou dostanout slovo ti mladí lidé a tím, že vlastně vytváříme tu komunitu těch lidí, tak zároveň vlastně je propojujeme, dáváme svým způsobem i nějakou zpětnou vazbu, mentoring, snažíme se i navázat s veřejným institucím a musím říct, že jako na ministerstvech je třeba zájem o panel s mladými experty, protože oni tyhle ty lidi nemají. Oni prostě mají ty platy zase jenom pro ty, jako řekněme, nějaký zaměstnance, úředníky, ale prostě nemají tam za prvý experty a ani na druhé nedokážou zaplatit, takže mají o ně zájem. A, a vlastně a třetí vlastně věc, která je důležitá, že když tady vznikne takový ten think tank mladých talentovaných lidí a zapojíme i ty, co jsou už dneska v v zahraničí, tak jim zase dáme nějakou takovou i motivaci, možnost přijít, protože, protože vlastně budou vědět, že o ně máme zájem. Že, tady, že jsou pro nás důležitý a že vlastně i tím, že amplifikujeme, tak je zase propojíme s biznesem nebo s institucemi a dostanou možnost někde pracovat. A vlastně uvidí tu, usvítíme jim na ten návrat. No, takže, takže to je vlastně, řekněme, taková ta naše vize žárovek, která se docela musím říct, že se nám daří naplňovat a že prostě i to právě jsme spolu založili žárovky s Janem Lukavič, Lukačevičem a Pavlem Přikrylem, protože Jan je vlastně typická žárovka vlastně v 35. poradce na to. A, a vlastně kosmický výzkum a prostě jako multitalentovaný člověk, který zároveň ještě vede scouty ve volných časech. <laughs> Takže a, a vlastně i to je i ten jeho vlastně příběh teďka z ETH, kde prostě tam seděl s těmi lidmi, a kteří vlastně chtějí se vrátit na zpátek. což je hrozně pozitivní, to je super. A já si myslím, že zásadně šířit ten optimismus. <laughs> Takže uh, světla získy nás čekají. Já bych řekla, že když, když, přidáme, když přidáme, že my za to máme, že Česko na to má, že když prostě jako začneme něco dělat a přidáme trošku v energie, tak myslím si, že už se to i ukázalo, opakuje se, ale ty prezidentské volby ukázaly, že když se sjednotíme, tak dosáhneme toho, co chceme. Protože když se podíváme třeba na situaci na Slovensku, která je samozřejmě tragická, nebo jak to, jak to nazvat, a i v tom Polsku, vy jste vlastně říkala, že tam jako ta situace taky není úplně, úplně optimální, byť přesně my se často se oháníme nebo zmíněme Poláky, jakože postavili ty dálnice, což je samozřejmě jako objektivní, jako fakt, že je postavili, ani ale... Ani postavili letiště. Postavili letiště a podobně, ale ne všechno je tam tak jako růžový, tak ta pozice České republiky není, není jako zase tak špatná. Já si že tady máme velmi dobrý, jakoby skvělý, skvělý lidi, že tady máme dobrý výzkum, že tady máme schopný lidi, máme tady dobrý základy, ale nesmíme usnout jako trošku, jak bych to řekla, na výslovní, co se nám stalo. My jsme, vždycky, my jsme trošku žili z těch, jako jak jsme v devadesátkách vyletěli nahoru, byli jsme takový ten východní tygr, hodně se tady v to Česka investovalo, ale teď už jako musíme jako ukázat víc, jako i že si něco umíme sami a nečekat jenom, že se přijdou investice. Tak, a, ale máme na to no tak až se tu příště potkáme, tak to vyhodnotíme, jak jsme se zase posunuli, věříme, že to bude jenom k lepší. Budu se moc těšit. Skvěle, děkujeme za návštěvu, ať se vám profimedu a všem dalším aktivitám daří, zase nikdy nevidím na slyšenou. Já vám taky přeji, ať se vám daří, ať máte hodně posluchačů, ať frčíte, jak jste do teďka jeli. A Děkujeme, naschledanou. Naschledanou.